Vážení posluchači, než se pustíme do rozhovoru s naším hostem, mám pro vás jeden zajímavý tip. Ať jste amatérský sportovec nebo profesionál a chcete začít podnikat, podívejte se na stránku sportapodnikání.cz. Najdete zde možnost zaregistrovat se do uzavřené komunity sportovců, kde najdete inspiraci, vzdělání, zpětnou vazbu od ostatních podnikajících sportovců a mentorů, kteří vám pomohou s rozjezdem nebo rozšířením vašeho podnikání. A nyní už se pojďme pustit do rozhovoru s naším hostem. Ahoj sportáci, vítám vás u další epizody podcastu Sport a podnikání. Jsem Hanka Kučerová, zakladatelka projektu Sport a podnikání. Jehož cílem je poskytnout amatérským i profesionálním sportovcům inspiraci, vzdělání a příležitosti, jak rozjet svoje vlastní podnikání, ať už během své sportovní kariéry, anebo po ní. A dneska přijali pozvání hned dva sportovci podnikatelé. Honza Skořepa. Ahoj. Ahoj. A Lukáš Joukal. Ahoj, Hani. Ahoj. A jak jste se vůbec potkali, že spolu můžete podnikat? Tak my jsme vlastně se spotkali na základní škole ve Vrchlabí, kde Lukáš přišel k nám do třídy a hned jsme si spolu sedli do lavice a sedli jsme si do noty a vlastně od té doby až vlastně do konce 9letky jsme spolu seděli v lavici a pak ještě první ročník na střední škole. První dva. Takže už dlouhou dobu, no, dneska. Vám takhle vydrželo, jo? No, takže furt jako to tak máme a řekl bych, že se dost dobře doplňujeme, ať už to bylo v té škole, nebo v tom podnikání, nebo i v tom sportu, takže super. Mm-hmm. No, jsem za to hodně rád. Hele, vy doplňujete ve sportu, když ty jsi alpský lyžování, že jo, děláš, reprezentant aktivní. A ty jsi dělal biatlon. Tak, ale právě tak můžeš, my jsme si sdělili věci, ať už třeba protahování nebo nějaké kompenzační cviky a tak to máš jako i podobné, že jo, nebo Honza mě učil třeba hodně odpočívat. Jo, vyležet formu, to je nejdůležitější věc, to je základ. V tom jsi dobrý, prostě. V tom jsem nejlepší. A tak ono to je důležité. Jsem byl právě ten opak, že jsem zase hodně jako trénoval a neodpočíval, takže to jsou takové věci na balancování. A tak to je výborný. A jak to máte v podnikání? Taky se doplňujeme. Dost podobně. Jo, takže ty jsi ten odpočívací ty podnikání, jo. A ty jsi na ty výsledky, jo, Luky. Tak oba na výsledky, ale jo, on se tam dává ten správný, jako řekl bych tomu, ty hranice. Jo, že právě, já si myslím, že i v tom sportu, i v tom podnikání, třeba zrovna jakoby typ mojí osobnosti mám už v tom sportu jsem to měl jako, že jsem se dostával k tomu, že jsem se třeba jako přetrénoval, že jsem hodně trénoval, tak i v tom podnikání jako se můžeš taky přepracovat. Jo? Workoholismus je jako relativně blízko tomu pak, takže i bych řekl, že tohle je super, že Honza z toho umí vytáhnout občas a někdy i méně znamená více, takže pravidlo 80-20, kdo zná, tak to též je dobré. No. Nejdůležitější je asi ta efektivita, no, té práce. Že se musí správně zvolit ty kroky, naplánovat a pak je použít. No. Což si myslím, že na tohle z to plánování a tak jsem dobrý. Jo? Tak to je výborný. Nevím, jestli potvrzuji. Potvrdit. Dobré. Hele, a Honzo, ty vlastně aktivně sportuješ, tak proč jsi se rozhodl ještě při... Uživí tě lyžování? No, tak určitě mě neuživí. Spíš naopak to peníze bere. Ale je to věc, kterou miluju, takže proto ji dělám, ale musel jsem začít přemýšlet i trošku jinak do budoucna, protože mi bylo naprosto jasný, že když skončím, tak tam na mě asi jako nic moc čekat nebude, takže je potřeba něco namýšlet a jít si za tím. A ty jsi vlastně, Lukáši, skončil ještě, ty už jsi skončil v juniorech, tak, že jo? Tak, na hraně juniorů, jsem ještě měl poslední rok v juniorech, no, v biatlonu. A co tě k tomu vedlo, že se na to vykašlal? Protože ty jsi jako závodil na celorepublikový úrovni, že jo? Jo. Tak co tě vedlo k tomu, že se na to nakonec vykašlal? No, tam byl právě takový přechod, kdy se to lámalo ze střední na výšku a jsem byl první rok už na výšce a kam většina právě třeba biatlonistů, co už jdou pak jako do repre nebo jsou na této úrovni a připravují se na to, že pak budou v té reprezentaci chodí,
Což je i super, zase, že ten systém tady je a my jsme to měli k tomu připravený, že biatlonistům na Masarykově univerzitě v Brně jsou dveře otevřené a opravdu to měl hezky jako funkčně zařízené, takže tam pak se studovalo dálkově, takže ty sportovci měli umožněno studovat tu výšku plus jako u toho opravdu vrcholově sportovat. Mm-hmm. Tam bylo možný, což bylo dobrý, takže i to jsem už dělal, ale potom se to začalo lámat s tím, že jednak teda už i docházely u nás trošku jako finance, ten biatlon je teda trošku méně náročnější, musím říct dneska i stát to velice dobře, nebo stát jako středisko sportu dotuje, když tam ty sportovci jsou, takže se to dá, řekl bych oproti třeba alpskému lyžování nějaký úrovni. Ale já už jsem přesně potom chtěl už víc být jako zabezpečen sám a už jsem chtěl se díval na to, jak prostě třeba pomoct té rodině a tak, když ty finance úplně nebyly, mamka měla učitelský plat, taťka a taťkovi jako trošku krachoval zrovna podnikání aktuálně, který měl, takže už jsem jako chtěl se postavit na vlastní nohy a v tu chvíli jsem se jako rozhodl, že jako půjdu podnikat a to podnikání bylo pro mě to, že to je jako cesta, kde se můžeš seberealizovat a můžu tam vlastně adekvátně de facto, když dám do toho víc něco dostat v tom zaměstnání, furt nějak limitovaná něčím a ať už platem, těma dalšíma věcma a chtěl jsem jako využít ten plný potenciál, který jsem schopný do něčeho dát a v dnešním systému, když jsem se podíval na ty všechny věci, co tady jsou a co nabízejí, tak to podnikání mi dávalo největší smysl. No. Mm-hmm. To je zajímavý, protože, ale ty jsi to viděl doma asi, ne? Trošku, nebo... U taťky. Mm-hmm, no, oni jako byli rozvedení rodiče, takže jako ne úplně a mamka je spíš jako mamky rodina, je spíš jako, že zaměstnanecké jako oblasti, což jako nevyčítám, to je jako v pořádku a myslím si, že se nemáme špatně, ale chtěl, taťka byl jako sám a s tím jsem nebyl v kontaktu, jo. Ale i přesto mě jako ovlivnil tím, že asi nějak částečně mi ukázalo, že tu cestu by tam mohla být a já jsem to chtěl dost, no, takhle. Ale ty si, Honzo, taky jako máš inspiraci v rodině, že podnikají, anebo... Ne, já mám inspiraci jako asi takovou, že vím, co chci a vím, že to chceme stavět nějakým způsobem s Lukášem na stejnou vlnu a to znamená, aby jsme si mohli i nadále užívat života a dělat to, co nás baví. Mm-hmm. A ty jsi, Honzo, byl úplně na začátku, když ještě, ty jsi zakládal v 2017? Jo, ale ještě předtím jsem to tvořil. Vlastně já jsem předtím, jsem začal úplně prvně, jsme začali jako s vývojem a tak rok a rok a půl předtím a 2017 se zakládalo SROčko. SROčko, jasně. Jako když se to řešilo víc. A ty už jste u toho byli oba dva, u toho vývoje? No, tam jako, jak jsme říkali na začátku, že jsme vlastně do druhého ročníku ještě střední školy byli spolu, tak potom se naše cesty asi na dva roky rozpojily úplně. A pak jsme se shledali právě na jedné forkrosové akci v Jablonci, kde vlastně Jouky chodil do školy, že jo? A tam už měl právě boardy a mě to hrozně jako oslovilo a na základě toho jsem věděl, že s ním chci spolupracovat a oba dva jsme si dobře sedli a díky tomu to funguje až doteď. A proč zrovna elektrický boardy? Proč jste se jako rozhodli zrovna pro tenhle ten segment? No, já když jsem začínal jako s tou myšlenkou toho, co to v tom podnikání bude, tak já jsem první jako šel do toho s tím, že se chci na něčem naučit celý ten systém, pochopit ho, jak to funguje, protože jako opravdu je to dneska, bych řekl, dost komplexní a ve škole nás to nenaučili a zatím to ani jako neučí, ať už to prostě jenom to, že prostě je nějaký notář, ke kterým si musí jít, aby se založil SROčko, je nějaký účetník, který prostě podá účetnictví, že jsou pláci, nepláci DPH a že prostě jak tady ten systém vůbec, celý to flow tady toho funguje, tak to nám jako v té škole nebo tam, kde jsem aspoň byl já, nedali v tom jako základním, takže to byl cíl s tím se to naučit a přijít s něčím, s čím začneme, na čem se to prostě celé naučíme. A zároveň, když jsem to vybíral, tak jsem říkal, že chci, aby to bylo něco jako inovativního, něco, co bude mít jako do budoucna nějaký jako význam, přesah, jaký odvětví se rozvíjejí a něco, co nás bude bavit, něco, co bude i k nám jako v
nás spojený, protože když něčemu dáváš tolik, ať už je to ten sport, jak říká Honza, tak to musíš prostě mít ráda na to, abys to mohla každý den dělat, i když se ti prostě do toho třeba nechce. Takže to muselo určitě jaký splňovat a tohle to zrovna přicházelo teď nově z Ameriky a viděl jsem Boosted Board, začínající firma, která tam s tím začala a tady v Evropě to nikdo v tu chvíli ještě nedělal, takže jsem začal řešit jako první nějaké díly, kde, co, jak nakoupit a dávali jsme dohromady první produkt, takže tak to vzniklo, tak to vzniklo ty boardy. To je zajímavý, šel jsi jako po těch boardech, mě by jako zajímalo ten proces, že prostě tě fakt jako napadne, že zrovna si všimneš, že tohle to je to, co je teď zajímavý, že to je někde v Americe, že to tady vlastně není jako. No, tak to bylo, no. Ne, jakože fakt jsem se podíval na to, že ten produkt jsem viděl a v tu chvíli jsem uviděl i ten potenciál toho. To je asi něco, i když Honza viděl ten produkt a už tady byl a vyzkoušel si to a uviděl ten potenciál toho. A když ještě jako pak s tím teďka všechno začalo se tak navazovat, když se rozvíjí ta elektromobilita, rozvíjí se automobilky do toho hodně, teďka investují, tudíž se rozvíjí i to industrie jako takové, takže kdy třeba my používáme stejné baterky, podobné jako oni dávají do aut, oni to akorát staví do velkých bateriových packů, my ty packy máme menší a ať už to jsou další elektrokoloběžky, které dneska taky vidíme jako scooter sharingy a tak, takže tohle to jakoby jsou takový ty nápovědy toho trhu a když jako se dělá launch nového produktu nebo když se na něčem přemýšlí, tak je dobré si udělat jako ať už analýzu toho trhu, jakou to má jako budoucnost, jaký tam jsou hráči na trhu jako kapitálově, jestli je možný se tam dostat. Třeba já osobně i bych šel do electroscooters, jako electric scooters, do elektrických koloběžek, kde to vlastně můžete zasáhnout větší trh, což my postupně chceme i přidat, ale v tuhle chvíli jsou tam velcí hráči s velkým kapitálem a je to velice náročný jako uspět, ať už jako cenově tím vším, tou výrobou, jak je to všechno náročné, tak a v těch boardech je to furt jako relativně málo lidí tomu rozumí a je to spíš takový, že to jsou jako nadšenci sportovci, taky hodně se to teď staví do sportu a tak, takže tam jsme se rozhodli, že dáme tu svou sílu. Hele, a jaký byly úplně takový ty první kroky, když jako jste se rozhodli, že se do toho pustíte? No první kroky, tak tím, jak mě to oslovilo už na té první akci, kde jsme spolu byli, tak já jsem vlastně objel nejdřív svoje známí a začal jsem to pomalu šířit jako mezi lidi. Zjišťoval jsem, že ten ohlas na to je opravdu dobrý. Ale to jste ještě neměli žádný, protože by měli? Měli. To už jste měli první produkt. Měli to. Okay. A Honza vlastně zajistil první prodej. Honza byl ten jeden z první, jako kdo tady to rozšířil v rámci jako prodeju. Takže já jsem se taky jako dost učil za pochodu a ta cesta byla hodně dlouhá a neustále se učíme. Určitě to není tak, že by to bylo jednoduchý. Jo. Tam neustále se ty věci mění každým dnem a člověk na ně musí rychle reagovat. A vydržet. To je stejný jako u sportu, no. Člověk prostě musí vydržet a většinou to je hlavně o tom. Hele, a takže vy jste si naobjednali díly, sestavili jste si první nějaký board, ty jsi s ním šel za kamarádama zjistit, jak na to reagujou, a pak byl další krok jaký? No, tak další kroky byly, že jsme spojili síly vlastně a začalo se to dávat na Alzu, kde tam už potom se to nějakým způsobem zautomatizovalo a ty prodeje šly poměrně dobře. Já jsem se nadále jakoby potom staral o ten background pro ty zákazníky, když třeba vojeli kolečka nebo se něco porouchalo, tak ta výměna a tyhle ty všechny věci, aby ten zákaznický servis byl vlastně na úrovni, což se i teďkon momentálně u Flashe snažíme tak stavět, aby to tam všechno tohle to bylo. A vy si necháváte vyrábět celý ty boardy v Číně? V tuhle chvíli ano. A vlastně začínali jsme tím, nebo postupně přidáváme nějaké díly, které jako customizujeme podle možností finančních, protože
za tu cestu jsme si taky, vlastně jsou to 3 roky, ale co jsme všechno si s tím jako vyzkoušeli, prožili, ať už jako o to, že jsme se rozhodli, že budeme dělat komplet úplně náš roubek, náš vlastní produkt, ať že to budeme dělat tady, že to budeme dělat tam, tak pak jako jak jsme procházeli celým tím výrobním procesem, certifikacema a tak jsme zjistili, že to prostě kapitálově, to, co jsem se bavil, není možné, takže spíš jsme se rozhodli teďka jít takovou pomalejší cestou, kdy jako opravdu ze svých peněz třeba, které jako vyděláme na prodejích, tak jsme schopni dělat nějaký postupný náš vývoj, takže teď a řešíme vždycky to nejvíc, co nám přijde jako nejhodnotnější v tu chvíli jako změnit na tom produktu. Třeba dneska letos jsme přicházíme na trh s novýma kolečkama, které jsou unikátní, ať už vlastně tím materiálem, většina používá polyuretan, my používáme gumu, jako jsou na autech a na kolách. A líp to jako tomu, že lidi s tím můžou dřív jako s longboardama hodně těžko třeba tady v Praze po kostkách se jezdilo a tak s těma klasickýma a vlastně díky tomu můžou lidi. Jo, možná i to znáš, jak jsou tady v Praze třeba ty koloběžky od Revoltu, ty žlutý, tak oni sobě mají taky ty dírky, tak tu airless technologie vlastně jsme dali na ty boardy, tak to považujeme letos jako za nejvíc a plus ještě se to dá prodávat i separátně na už pro značky a produkty, které jsou na trhu, že dneska prodáváme i v Americe, kde bychom se chtěli jako hodně teď zastabilizovat, kde už ty produkty jsou a my dodáváme ten daný produkt. No. Takže to je jedna věc a další věc je, že postupně chceme a už na tom pracujeme, jak nám bude růst ty možnosti to přesouvat i sem částečně, aby jsme to měli jednak víc pod kontrolou, aby jsme v tom měli víc toho a zároveň jsme byli schopni podpořit i nějaké české jako firmy, s kterými se tady dá spolupracovat, což dneska už to můžu říct, že můžeme to říct, že dneska pracujeme už jako komplet na výrobě karbonové desky, což je jako by ta hlavní jako z největších komponent toho produktu, tak tu tady v Čechách umíme udělat a budeme teďka už na tom pracujeme, už máme první návrh a jako dohodu s první firmou tady v Čechách, která to pro nás bude dělat. Já jsem četla někde, jak ty ses vydal do Číny hledat toho výrobce a to už vlastně jste tady ale měli rozjetej... Mobile. Že jo? To možná můžeš říct ty, no. Vážení posluchači, nerada skáču do rozjetýho povídání, ale dovolte mi malou vsuvku. Ráda bych vám v krátkosti řekla něco o vizi projektu Sport a podnikání a o tom, jak ho můžete pro sebe využít i vy. Naší vizí je poskytnout amatérským i profesionálním sportovcům inspiraci a příležitosti, jak začít podnikat už během své sportovní kariéry a nebo po jejím konci. Cílem je propojovat sportovce s podnikateli, inspirovat příběhy podnikajících sportovců a poskytovat konkrétní příležitosti, jak začít. Pokud vás tyto témata zajímají více, neváhejte navštívit naší webovou stránku sportapodnikání.cz. No, to jsem převzal já a do toho jsem právě ještě lyžoval a to, takže jsem byl na ledovci a vždycky večer jsem si s Lukášem volal do Číny do 12, do 1 do noci, ten mi vždycky všechno řekl, co potřebuje zařídit, já jsem si to napsal, další den odpoledne jsem to vyřídil, pak jsme si zase volali, dal mi nový úkoly a do toho jsem řešil vlastně ještě ten Board Mobile jako to zákaznický centrum. Takže to bylo jako hodně náročný, no, ale... A proto jsme jako pak došli k tomu, že ten Board Mobile jsme museli zavřít, jako ukončili jsme i prodej na Alze, na e-shopu, aby jsme byli schopni dát tu novou všechnu energii tím zase jedním směrem na ten flash a připravit ten produkt tak, jak jsme si ho představovali v globální konkurenci na ten jako launch toho, na ten trh a dneska vlastně to je to, co děláme, to, co máme. Neměli jsme možnost, jako začínali jsme nejdřív prostě s totálně postaveným, čistě koupeným boardem, jenom jsme ho měli obrendovaný. Tomu se říká OEM, když vysorsuje se, úplně ten první začátek byl, že jsme objednávali nějaký díly, postavili jsme něco a pak přišel Vašek Dvořák ze světa Elektroko, který už má zkušenosti v tom trhu a s tím vším a říkal, hele kluci, tohle ještě certifikace, 80-100 tisíc, pak vám to třeba neprojde, mas produkce a to je to hodně náročné. Začněte s něčím, udějte si nějaké cashflow, nějaký kapitál, ukažte se jako tím, jak umíte udělat servis a tyhle ty věci a pak postupujte dál postupně. Takže jsme, a on řekl, ještě vám k tomu udělám baterky tady jako v Čechách, on dováží ty pro elektrokola si dělá, takže to nám udělal a tak jsme začali, aby jsme byli schopni s certifikacema a všem dojít na trh. To byl Board Mobile.
pak jsme řekli, že půjdeme tou cestou. No jako a pak se vlastně, pak jsme si, pak byla ještě taková ta mezifáze, kdy jsme si mysleli, že teda vyrobíme kompletně náš produkt a to od šroubku od A do Z, kdy jsme měli jednoho investora, který řekl, že to celý zainvestuje, ať to stojí, co to stojí víceméně, takže jsme v Číně to opravdu fakt řešili a už jsme tomu si, věřit, no. Že jsme si i obešli jako ty fabriky a nacenili jsme si ty formy, kdy každá ta forma, jako na každý ten díl, když chcete mít unikátní produkt, tak většinou musí být forma, aby to šlo do mas produkce. To znamená, že jsme museli mít X fabrik nasmluvaných, která nám každá musela udělat formu, podle toho, jak je to velký díl, tak ta forma stojí od 70 do 300 tisíc, příklad něco stojí 500 000, nějaký velký díl, jako třeba plastový nebo tak. A ta pak mass produkce je možná dělat. A ten investor řekl, OK, dohodněte to, uděláme to, zaplatíme to. A potom řekl v půlce, když jsme byli, nebo už ke konci, už jsme to měli ten produkt v ruce, tak řekl, jako končím. A ze dne na den jsme neměli nic. Neměli jsme ani ten produkt, protože to bylo nedosažitelné, ani to. Takže jsme museli začít de facto znova a začali jsme zase přesto, že jsme šli za těma jako výrobcema, který už mají něco hotového. Řekli jsme si, už jsme ten trh víc znali, už jsme znali víc ty komponenty. Dneska už v tom Shenzhenu to mám opravdu jako dost, bych řekl, prolezlý. A řekli jsme, dali jsme dokupy to nejlepší, co jsme mohli v té chvíli jako pro nás, a aby to bylo kvalitově, tak jak si to představujeme a tak. A s tím jsme znova začali. A pokračujeme dál tím, že postupně budeme připravovat další ty. No. A mě ještě, že se vrátím k té Číně, tak mě přišlo jako zajímavý to, že ty jsi se jako vydal do Číny, neměl jsi tam žádný kontakt, ne. A prostě jsi tam jako přiletěl a začal si hledat výrobce. Jako já jsem předtím už spolupracoval s nějakýma fabrikama v Číně, v Shenzhenu, takže jsem viděl, kam chci, viděl jsem přibližně první lidi, kam někam nasměrujou, ale viděl jsem, že de facto nemám nic tam a že budu muset si to tam nějakým způsobem vybudovat. Ale zároveň přibližně vím, jak to funguje, a jsem to měl tak v tom sportu, že prostě jsem někam přišel a ať už to byl ten biatlon nebo cokoliv, kam se jako posouval, tak vždycky jako někde přijdete a tam, když způsobíte, jste tam jako osobně, tak jste schopni si ty kontakty, to všechno vybudovat. A přesně tak to funguje v té Číně. Ten kontakt dá kontakt, kontakt dá kontakt, a jako já věřím, že pokud se někam máte dostat, tak se tam dostanete, a pokud si zatím jdete, tak ten vesmír to vždycky nějak jako poskládá tak, až jsem si vždycky jako divil, že to jako se stane, že to je možný. No. Ale je potřeba tam dát tu energii, řekl bych, tím správným směrem. Ale to znamená, že vlastně jako to přesvědčení, jako to vaše přesvědčení o tom, že tady ta cesta je správná, jako bylo na 1000%. Tam jako to je pořád. Nebyl, jasně, jo, to jsem špatně, to určitě, takže jo, protože zase teď jenom ta zkušenost právě, kterou mám s těma sportovcima, s kterýma se potkávám, tak oni vlastně mají nápad, ale bojí se udělat ten první krok, a to je vlastně jako proti tomu, že vezmu letenku, koupím a letím někam do Číny, je jako úplně jako nulové, jo, když jenom mám jít ověřit k zákazníkovi jako můj nápad, jo. Takže, to tak, no. Jo, jako tak by mě zajímalo vlastně, co jako vlastně, že jste to jako takhle dotáhli, jo, ty u toho jsi v Alpách, že jo, řešíš jako všechno, to musí být taky obrovský masakr, si myslím. No, to je, no. Jako dát to všecko dohromady a i časově a prostě. Ale zase na druhou stranu, jako je to příjemný, protože člověk vždycky těma myšlenkama uteče na tu druhou stranu, a ta druhá polovina jako si může odpočinout od toho, co dělá. Takže proto jsem vlastně o to víc začal milovat lyžování, ale i tu práci. Hele, a nemělo to vliv třeba na jako na jedné a na druhé straně na nějaký jako výkon? Mělo. Jako, jde mi v obojí líp. Jo? Jo. Ten pozitivní? Jo. A to je super. Jednoznačně, ale to je právě o čem mluvím, to je ten odpočinek, jo. Takže, takže tohle je teda aktivní odpočinek, jo, ale je opravdu důležitý. Prostě člověk, když je v něčem zaseklej a dělá to denodenně, tak je jasný, že mu to jednou začne líst na palici. Stane se to rutinou prostě. Přesně tak. A ty jsi tam měl vlastně samý výzvy, jako. Přesně tak. To je mazec. Ale a co jako Lukáši tebe vedlo k tomu, že to jako, protože ty jsi, když jsi byl v Číně, tak jsi, nějak tam padl nějaký zdravotní problémy, jo, vi? Jo, no.
A to je právě o tom, no, o tom přehánění. To. Jo, ty, jak to máš, jak jsi říkal, že jako, když jsi trénoval, tak jsi trénoval na maximum, tak v podnikání to máš hodně podobný. No, protože jako, to bylo při tom prvním výletu, který tam letěl, tak, tak vlastně, jak jsem říkal, že jo, on tam pracoval přes den a v noci jsi telefonoval si se mnou telefonoval a s dalšíma lidma, co bylo jako potřeba vyřídit a nespal, že jo. No, tam v Shenzhenu, že jo, jako plus 8, takže já jsem odbavil věci v Číně a pak jsem řešil věci v Evropě a ten den prostě, tam ten čas na to spaní nebyl, no. A to jako jo, a ten stres, časový posun, dobře, já jsem tam byl půl roku, tak já jsem si jako adaptoval, ale bylo to to, no, jako nějak se to prostě spojilo a... A vlastně ne. Ten investor od toho odstoupil v momentě, kdy ty jsi byl v té Číně? No, už se to tam začalo jako kazit, kdy vlastně... Tam už jako... No prostě přestal tomu jako věřit, že se to dotáhne do konce a tady v těch věcech je prostě, tak jak jsem říkal, je potřeba, ty věci se mění každý den a člověk na ně musí správně reagovat a někdo na to prostě žaludek nemá, takže se na to musí reagovat správně a bohužel ten náš první investor to nepobral úplně tak, jak by to mělo být, ale jako pro nás jedině dobře, protože díky tomu jsme se mohli posunout dál a budovat to tak, jak vlastně chceme, a to znamená postupně. To, že jako se říká, že na něco jako jenom lepíme nálepky a teda, tak to tak vůbec není, ale tím by si každý právě musel projít sám a zjistil by, jaký to je, jenom že ten člověk se ani k tomuhle z tomu neodhodlá. To je to, co říkáš možná, no, že jako tam pak ani nedojde pro tu zpětnou vazbu a my už jako ono, tohle celé, jako co zatím to stálo, tak to stálo jednak hodně peněz, jednak hodně času celé. No. Hele, a co tady ta zkušenost v rámci prvního výletu vás jako všechno naučila? Tak jestli začneš? Nebo ne, ty mám, začneš. Jo? No... Jako pro mě, nevím, jestli třeba bych to spojil s tím prvním výletem, ale hodně obecně jako v rámci toho podnikání, že jsem přišel do Prahy, přišel jsem s tím projektem, nápadem, tak to tak začalo všechno se nabalovat a docela jako dobrý, že jsem byl zvaný na různý networkingy, různý články, různý podcasty, to on zaví, a že to tak jako nabíhalo a ono tady byla taková velká vlna a bublina startupů. Ono to ještě možná pokračuje dál. Já proto nerad říkám, že jsme úplně startup, protože... Já s tím úplně ale měl jsi blízko k tomu tam spadnout. No ne, no spadl, jako právě, ale nechci říct, že startup je něco špatně, ale znám ty startupové komunity, ty lidi a tak, jsou hodně nadšení lidi, kteří chtějí dělat ty nápady a tak, je to super, ale kolikrát to nemá zatím jako business model a business plan. A my jsme s tím jako narazili hodně, protože já jsem se tím opravdu nechal chytit a s tím, že jako OK, prostě udějte top produkt a neřešte, odkud budou proudit peníze jako sem a to prostě přijde potom. A tak většinou jakoby startupový naladění je, že se řeší jenom realizace nápadu, ať to stojí, co to stojí, bez business plánu, bez business modelu a za pár let se prostě zjistí, že jsou propálené investorské peníze a že ta firma není stabilní a že jsou jako mínusu. A někam to nemůže víc. A jak to se nám právě stalo, bohužel, bohu dík. Bohu dík. Zjistili jsme to, stalo nás to nějaké peníze, které dneska vracíme tomu investorovi, já za ně ručím. A takže to není jako, že jsme mu je propálili, de facto ještě mu čas musím vrátit. Ale ne, říkám, víc než mi to vzalo, tak mi to asi dalo a doufám. A to je to, že to uvědomí, že prostě ten business model a tyhle ty věci musí prostě jako být a že ta bublina jako startupová není úplně tak, jak to všechno vypadá. A že je potřeba to všechno stavět na těch pravidlech dnešního jako nějakého biznisu, který tady jako nějak funguje. To teď de facto děláme. A je to postupný. A děláme to postupnou cestou. Když jsme mysleli, že uděláme prostě tu firmu, startup, která bude něco jako ten Boosted v Americe, nebo to tak jako bylo opravdu ten jako náběh toho. A už se to i mění teď, jo. Zase ono, než to sem dojde, my jsme teď zase v Evropě tady trošku... Já to tak beru, jako nemyslím to špatně vůči Evropě, ale vidím to, že oproti Americe vždycky ty vlny tak nějak přijdou z Ameriky sem po nějaké době, který se pak řeší to samé, co už se řešilo tam. A de facto tam už teďka řeší to, že už nedávají startupistům na ruku peníze za nápad. A tam už dneska jako opravdu chtějí validní firmy s nějakou ziskovostí a tak. A dřív to přesně chodilo tak, že tam byli mladí startupisti, kterým jako na nápad dali takhle $1,000,000 a propalovali to.
dneska už v té Americe i tam, jako, kde se říká, že to prostě investují v Silicon Valley, co jde, tak už musíte přijít jako s validní firmou, která má nějaké jako zisky, která má nějaké stabilní zákazníky a ty se pak jako jenom rostou ty firmy. Takže to k tomu jsme si došli, stalo nás to rok, stalo rok a půl, stalo nás to nějaké peníze, mě hodně sil a zdraví, ale už to víme a chcem stavět jako tu firmu postupně na těch stabilních základech. No. Mm-hmm. Takže to je pro mě největší zkušenost, co jsem si vzal z toho celého, jinak jako o Číně můžem mluvit hodiny, tam je to úplně jiná země, jiné mravy, jiné věci, jsem taky rád hrozně za ten půl rok, protože to, já už jsem tam jako de facto strávil skoro 3/4 rok postupně, když jsem lítal, ale ten půl rok jsem tam byl v kuse, tak jsem se naučil, jak tam dělat obchod. Nemůžu říct, že umím úplně obchodovat s Čínou, ale řekl bych už na vysoké úrovni dneska, na vyšší, že jsme schopni si tam jako produkty vysourcovat, udělat si QC, nacenit, poslat si to a tak. Takže a víme, jak s těma lidma jednat, což je hlavně taky to, protože Číňan vám něco slíbí a to, že vám na to řekne ano, neznamená, že to bude jako třeba tady v Evropě. To, že s ním podepíšete smlouvu, není to, co když podepíšete tady v Evropě smlouvu s někým a tak dále, a tak dále. Co tobě? Nebo jestli máš něco k tomu? Ne, já se k tomu vrátím potom. No, a no. Honzi, tobě? No, tak jako mě to přidalo asi nejvíc na té trpělivosti a to, že umím reagovat správně na věci, které přišly. No, my jsme vlastně, když nás opustil ten investor, tak jsme se s Joukem sešli a já jsem říkal, hele, jako tohle prostě není náš konec a my i přesto půjdeme dál. Dáme teďkon všechno, co máme dohromady a dáme to čistě do nějakého produktu, kterýmu věříme, poskládáme to z těch nejlepších komponentů, zkusíme do toho dát trošku naše já a to, že jsme měli už nazbírané ty zkušenosti z toho Bolt Mobile ohledně toho zákaznického centra, aby byl kvalitní a takhle, tak to přeneseme a není důvod to vzdát. Hele, jaký to bylo, jako když vlastně, protože v tu chvíli vlastně celá ta práce šla do háje, že jo? Celý podnikatelský záměr byl vlastně taky úplně jako potopený. Jaký to jako pro vás bylo? No, hodně silný. Tak asi jako, hlavně pro Lukáše, protože ten to samozřejmě zažíval ještě intenzivnějc. Protože ten v tom je opravdu jako denodenně úplně namočený. Takže já jsem samozřejmě se mu potom snažil dělat jako psychickou oporu a proto a nakopnout ho vlastně zpátky do toho běhu a aby to bylo všechno tak, jak má, no. Běželo to ve stejných liních, ne-li lepších. Mm-hmm. Jo, si pamatuju vlastně to, jak my jsme byli u Honzy na chatě, jsme si tam rozdělali oheň a seděli jsme tam a můžu říct, že díky Honzovi de facto i dneska ten projekt i nějak pokračuje, protože já jsem tam fakt jako seděl a zvažoval, jestli to jako nevzdáme v tu chvíli, no. Jo. A Honza říkal prostě, že ne, že to jako stojí za to a že to zvládneme. No, já jako na mě to totiž působí tak, že jako, já nevím, 98% lidí by se už na to vykašlalo. No. Jo, no nám to ale o tom to, ale o tom to je. No. My furt věříme právě v to, že a taky si jako hrozně vážíme všech lidí v našem týmu, že nás jako držejí taky nad vodou, protože bez nich bychom to taky jako nedali určitě. Jo. A my jsme de facto budovali tým znovu. V tu chvíli právě ono totiž je to ještě tak, že jo, no. Ono, když jako se vám daří, tak chtějí všichni pracovat s vámi. Když se vám nedaří, tak vás nikdo nechce znát. Takže v tu chvíli, kdy jako tam byly opravdu problémy s investorem a se to promíchalo úplně neskutečně. A člověk přijde na ty pravý lidi, který vlastně mají ten zájem o to, aby to někam spělo. No. Jsme tam měli přes 15 lidí, skoro 20, bych řekl, jako různě, kteří se na tom nějakým způsobem podíleli. A de facto všichni do jednoho zmizeli a my jsme tam zůstali sami s Honzou, jo. Takže to je jako Honza jediný, který tam zůstal a nebo abych ještě na někoho nezapomněl, kdo tam ještě důležitý s náma byl. Jako oni pak přišli noví, já nechci zapomenout na ty noví, ale ty jsme budovali jako znovu a ty teda teď i jako zůstávají i v těch vlnách, protože my jdeme furt ve vlnách. Jako jo, furt to tak není ty, jako tak, ty takže spojení tam stále jsou a ty praví lidi tam samozřejmě s náma zůstali, jako je třeba Petr Štěpánek nebo
nebo i spousta dalších, takže jako s těma v kontaktu jsme a ty nám pomáhají stále a jenom děkujeme za to, že se na ně můžeme obrátit. Hele, a vybírali jste třeba ty lidi teď do toho nového týmu nějak jinak? Ne, ty lidi, ty lidi přišli sami. Jo, tak. Takže v tomhle... Ale přišli sami, ale už se na ně, já třeba se na ně dívám jinak. Honza umí hrozně dobře číst lidi, právě jak říkáš, mm-hmm. tak různě doplním, tak třeba mm-hmm. Honza jako fakt na... Honza umí jednak cítit lidi, cítit situace, já to řeknu možná, to je možná moc ezo cítit, ale, já ale je to jako fakt, že jako, a opravdu se to kolikrát potvrzovalo a já jak jsem v tom dennodenním běhu, tak to kolikrát nevidím, jak řeším jako ty odbavovací věci, ale Honza vždycky přijde a řekne, já tady nějak necítím, že bychom měli dělat ten crowdfunding. A Lukáš jde, udělá prostě. To a pak přijde a řekne, no měl jsi pravdu. A takhle to bylo třeba 20krát a pak už teďkon už mě poslouchá a všechno to běží. Takže já neříkám, že to je všechno podle Honce, já vždycky přijdu teda s něčím, ale vždycky si to nechám tady jako posvětit, že to cítí dobře. Jestli to je ve hvězdách pro nás tak napsaný dobře. Hele, a jsou... jako nějaký třeba věci, co máte najetý z toho sportu, že vám jako pomohly v téhle chvíli? Jo, hodně, my jedeme hodně věcí, co máme najetý ze sportu, že? A co třeba například? Můžete jako udat nějaký konkrétní příklad? Napadá vás? No tak to, že si člověk jde za svým cílem, a takže je cílevědomej a píle. Jo. A to je třeba s tím, jak jsme tam seděli a byli jsme zas úplně na dně. Jako já jsem tyhle situace zažil ve sportu taky. Já jsem jako právě třeba hodně fakt trénoval a tak a měl jsem třeba dobrou formu na sezónu. A pak prostě víte, že jako máte všechno super připravený, lyže, zbraň, měl jsem všechno v tu chvíli. A jel jsem na univerziádě, vytrvalostní závod, dnes si to pamatuju, je to na ČT Sport, jinak i ten s tím ještě tam je to nahraný. A já jsem zakopnul o plot tam, u těch, jak jsou takhle ty oplůdky v jedné zatáčce, vzal mi to špičku, spadl jsem a zlomil jsem si hůlku a zlomil jsem si popruhy na zbrani a musel jsem prostě dojet to a jakoby závod máte ztracený. Já neříkám, že to je jenom v závodě, ale jo, jsou to věci, kdy vlastně vy ležíte úplně, si to pamatuju přesně a podobně jsem ten si pocit. To spojil. Jsem ležel v tom sněhu na té univerziádě v Kazachstánu v Almaty, v tom Pražanu a jsem koukal na tu hůlku, na tu zbraň a jsem se stával jsem z toho sněhu a říkám, no fogy, jako no a jel jsem a prostě. Jo, a tak tohle každý sportovec jako určitě zná, no, taky máš několik. Že je na to nahecovaný úplně brutálně a přitom ty výsledky potom třeba jako nepřijdou, no, takže jako třeba já jsem k tomu začal přistupovat tím způsobem, že už jako tam nevidím úplně v tom právě tu budoucnost a o to víc jako free to beru. Mm-hmm. A na základě toho ale přišly lepší výsledky, protože mm-hmm. já nejsem toho vězněm. Jo, že se nesoustředíš na ten výsledek, ale přesně soustředíš tak. se na to, abych ten si to průběh užil toho činnosti. A jo? Prostě jsem naprosto potopený do toho, nesoustředím se na to, jestli to udělám dobře, tenhle ten oblouk, jestli projedu nějak takhle, jestli zatlačím do spodní nebo do vnitřní, ale prostě jedu. Mm-hmm. A jako já jsem minulý rok nastupoval do sezóny s 2 ledovcema, a měl jsem 3 dny ve slalomu a 3 dny v obřím slalomu a bylo to letos moje nejlepší sezóna za celý život. Mm-hmm. Jo, a to mám oproti vlastně svým vrstevníkům najetou asi 10 jako jo, natrénovaný. Mm-hmm. Takže jako hraje tam hodně velkou roli hlava. To nastavení té hlavy. To nastavení hlavy určitě v každém sportu. Tady v tom lyžování extrémně, protože ta zátěž trvá prostě minutu. Je to krátký, člověk, jakmile tam začne na trati nad něčím přemýšlet nebo tak nezajede nic. Ten člověk do toho musí být naprosto potopený a nesmí nad něčím jiným přemýšlet. Nesmí nad něčím přemýšlet. Hele, a zažíváš to i při flashi, jako při tom podnikání?
Jo, tak asi řekl bych, že jsem schopný se do toho jako ponořit takovým způsobem, že nevnímám jako nic kolem. Jo, protože přemýšlím o tom, jestli náhodou jako to není opravdu jako jako taková univerzální pravda, jo? To, že vlastně se potopím do té činnosti, a mám možná nějakou vizi, ale nejde mi moc o ten výsledek a v tu chvíli se začnou dít jako úplně jiné věci. Jo? Jo, tak tomu se říká ta flow, že? Tak jako jo, to věřím, že něco takového funguje. Jo, že vlastně jestli třeba i tohle to jako aplikujete i do toho svého podnikání, do toho svého biznesu, anebo jak to tam máte nastavený? Já se určitě o to snažím a to je to, co říkal Lukáš, že občas jako vytahuju, když se do toho zaboří až moc, no, jako a zůstane tam, protože člověk v tomhle tom je schopný fungovat, ale jenom nějakou dobu. A zároveň i trochu vlastně to podnikání je i hodně o té jakoby i hlavě, když si vezmeme ty věci. Jakože tohle ta flow, to je právě něco, co je v nás nějak, že umíme pak jako takhle tvořit ty věci a dělat, to jo, ale zároveň musíte i pak být v té hlavě, kdy třeba účetnictví a takovýhle prostě věci, tady ty systémový se nedají úplně udělat nějak, tak z té flow musí se hold do té hlavy a já říkám to tak jako od roboty, robotně odpracovat to je jako to, no. To se neudělá podle mě zase třeba v té flow. A je potřeba to znát a chápat. A to je právě další věc, když bych jako řekl komukoliv, kdo na to, kdo to bude poslouchat a půjde podnikat a bude řešit něco to, tak je jako, že mě nejvíc pomohlo, když jsme víc pochopili celý ten systém, jak jako funguje a tady ty všechny věci, že fakt jako musí být správně, ať už to jsou faktury, ať už je to účetnictví a tady ty všechny věci, jakože to je fakt, a je to jako, řekl bych dneska, komplexní systém, no. Hele, a to ses učil za pochodu, nebo jsi šel za nějakým mentorem, nebo jak jste jako k tomuhle došli? Jako... Různě, mm-hmm. Ale jako bylo to směs toho všeho. Mm-hmm. Obecně bych to asi nazval tím, že jako postupnou, teda tím, že jsem to zkoušel a tou postupnou cestou jsem se naučil nějaké věci, něco, nějaký mentor, ale taky mi neřekli úplně přesně, tady prostě si udělej tenhle účetní systém, tady použij tohle, takhle se dělá DPHčko, takhle se dělá tohle, tohle je prostě tvůj nákup, tohle tvoje marže, tohle je to, co musí být z toho, tady to musíš zaplatit včas a tak to prostě mi nikdo neukázal úplně, jo. A no, takže to je asi takhle. A nejvíc můžu říct, že jsem se naučil teďka praxi, kdy vlastně my, jak jsme šli na to dno, tak já jsem musel začít pracovat, protože já už jako vydělávám na sebe, mě už jako nikdo nedotuje. A takže jsem šel pracovat do Expanda, což je firma zabývající se prodejem na e-commerce. Mm-hmm. A dělají expanzi na různý zahraniční trhy, hlavně přes Amazon, marketplaces a další i vlastní shopy, Tmall, Alzu a tak. A to je právě, to bylo pro mě jako super, já jsem znal s těma právě klukama, my jsme byli jedním z prvních klientů, jako mm-hmm. Board Mobile. My jsme chtěli expandovat, jsme byli na Amazonu.de a pak jsem za nima přišel a říkám, kluci, mám problém, prostě došly nám peníze a potřebuju prostě jako to a chci makat a chci dělat něco, co mě něco naučí. A oni mi tam dali jako místo, dali mi tam možnost jako učit se i u toho a to jsem hrozně jako vděčný a rád, že nás, a to bych řekl, že mě posunulo nejvíc, no, když jsem to viděl. Oni jakoby už to celý znali, dělali přímo v tom oboru a dělají a to mě jako hodně posunulo, bych řekl. Mm-hmm. Praxe, mm-hmm. Tady v tom a přímo v tom daném oboru. Že jsi to prostě viděl v praxi, jak to funguje jinde. Aha, aha, yeah. A mohl to potom aplikovat zpátky do flashe. A furt to aplikujeme u nás. No. Mm-hmm, jasně. Hele, a vlastně, jak to máte teda teďko s flashem? Jak to je teď v současné době? Co myslíš? Jak vlastně, vy máte nějaký produkty, něco prodáváte už asi, ne? Mm-hmm. Říkali jste, že to máte jako na nějakých vlnách, ale jsou to, jako teď, co jste zažili, tak jsou to jako velký výkyvy, anebo je to taková ta běžná věc, co pravděpodobně potkává každýho, kdo podniká? No tak teďkon ty vlny, jako, jestli myslíš teda ty každodenní změny, co jsem říkal, tak to teďkon jako jsou menší změny, které se jednají o nějakých objednávkách a, to, a plánování právě. To, co kam a kdy má přijít. Třeba ale... je to, že ti přijde koronavirus a kurz se ti změní úplně jako totálně o několik procent, ti spadne koruna
a ty máš veškerou investici v korunách, kterou ti dal investor, a teď ty na tom kurzu si prodělala jako dost a my platíme v Číně a nám spadnou ze dne na den koruna a my jsme potřebovali zaplatit objednávku za pár dní. Takže už jenom to třeba ti udělá díru v cashflow a to jako jsme nemohli fakt předpokládat. Tak to jsou třeba takové jako z posledních větších vln. Ale, no, ale jinak jako ta vlna teďkon vlastně ten rok a půl je furt hnání se jako za tím cílem. A to je co? No stabilizace to toho stabilizace. Všeho a právě tím, jak to děláme teď postupně, že to není jako tak jako her a je to tady to, co jsme se bavili, že takhle jako postupně to k tomu přidáváme ty produkty a tak i ty vlny jsou menší a je to celý stabilnější. Mm-hmm. A asi, abychom zodpověděli tu otázku, jak to je a co je ten cíl teďka, tak je to, letos chceme stabilizovat prodeje v Evropě, tady primárně na lokálním trhu. Mysleli jsme, že už začneme letos víc v Americe, ale tam teďka jako je to celkem náročnější a i jako logisticky s tím, že bychom museli tam řešit ty servisy a tak, a my si na tom zakládáme, že to chceme mít na vysoký úrovni, tak řešíme teďka jenom prodej těch kol v Americe, takže tam je hlavní fokus zastabilizovat prodej kol v Americe, těch našich unikátních, a tady v Evropě kompletně celého toho sortimentu, což jsou dneska dva produkty. Jeden je prémiovej pro závodní sportovní účely, plánujeme k tomu dělat sport, to asi pak Honza řekne víc. Druhá věc je pro takový pro daily commute, se tomu říká jako denní jako ježdění, doježdění do kanclu, do práce, kdy ten člověk jako nechce mít jenom tu klasickou elektrokoloběžku, ale koupí si jako něco takhle jako jiného. A třetí produkt jsou ty kole. Mm-hmm. Tak můžeš k tomu sportu možná ještě něco říct, protože to je taky plán na tenhle rok. Jo, no, jako chystáme se teďkon udělat nějaký závody na našich bordech, který se odehrávají na motokárových tratích, kde vlastně se dají ještě speciální kužele, a aby tam bylo vlastně víc zatáček a bylo to akčnější. Minulej rok už jsme se vlastně účastnili závodu X1 Race, který je jako byl v Brně. A to bylo jako určitě velmi dobře zorganizovaný a moc pěkný, takže tam jsme se z tohohle z toho nějakým způsobem jako inspirovali. Podařilo se nám tam taky vyhrát s Flashem, takže to bylo dobrý, takže jsem to přivez zlatou medaili, takže dobrý. A jo, jako byl to určitě dobrý zážitek i, protože není to, každý si řekne jako, že to je jenom jízda na nějaký elektrický jako věci, protože tam byly i one wheely a takhle, ale je to poměrně dost náročný, jako i já jako lyžař, tak mě teda dost hořely nohy, jako jo, to poslední kolo, takže... Má to i se sportem něco společného. Má to i se sportem něco společného, jako není to úplně zase taková sranda, ono pak když už to prkno jede 50, 60, tak v té rychlosti dělat přesný ty zatáčky, člověk jede 3-4 kola tam nějaký po minutě, tak to je jako docela ostrý už. No. No takže z toho chceme nějakým způsobem čerpat, i s nima spolupracovat a dělat z toho to nejlepší, co budeme moct. Budeme se snažit z toho udělat prostě nový sport. Mm-hmm. Velkým vzorem nám v tom je i jetsurf, kdy vlastně Martin Čula, to je zakladatel jetsurfu, což je jako velice úspěšná globální firma dneska, a taky jim se to podařilo teda udělat komplet tady jako v Čechách, což je jako super, a postavil právě kolem toho ten sport a to všechno, což je super, a je nám v tím jako v tom velkým vzorem a chtěli bychom nějak částečně taky tvořit něco podobného. Hele, a tak nějaký plány v rámci podnikání máte, a co vaše osobní? Máte něco vymyšlenýho? Jako kdyby mít děti, nebo? To záleží na tom, jestli třeba jako vy sami třeba nějak se chcete třeba posunout v něčem, nebo protože já to vnímám tak, že kolik vám je?
Mně je 23. 23. Takže v 23 letech máte jako neuvěřitelné zkušenosti, jo. Ať už v rámci toho, co jste jako zažili, podle mě jste získali jako strašně moc v rámci vyjednávání jako zkušeností. Myslím si, že to určitě, no. Že to jako nevím, kolik vrstevníků ve vašem okolí má takové zkušenosti. A jestli vůbec jako takhle přemýšlej. A tak právě mě jako zajímá, jestli třeba vy sami jako se někam jako chcete posouvat sami, anebo je to tak, že vás vlastně tvaruje to, co přichází, jo? Asi spíš tak. Jo? No a tak chceme, jak říkal Honza, máme tam takový jako body, který si chceme držet v té naší cestě. A to ale je... cíl je cesta. Tak. A jenom udržujeme, jestli to je správná cesta. A to je právě to, jako že chceme pořád, aby nás to i bavilo, aby jsme dělali to, aby jsme to dělali teda společně, aby jsme to dělali s dobrýma lidma kolem nás. A aby jsme tu zároveň něco tvořili, přinášeli tím tou tvorbou. Z toho důvodu to právě chceme přenést i jako... Takový snový by bylo, kdyby jsme to mohli dělat všechno tady v Česku. Asi mít nějakou svoji vlastní jako továrničku. A tam to nějakým způsobem tvořit, no, všechno. A jak uvidíš, kam nás, jak říkáš, třeba uvidíme, kam nás to celý jako zavane s tím, my teď máme nějakou startovací jako runway s těma znalostma, zkušenostma, co máme. A ten trh a to všechno se taky hrozně vyvíjí, jak říkal Honza, musíme jako relativně rychle reagovat a ať už je to tohle industry, nebo to bude něco jiného, ať už e-commerce, nebo tak, ty možnosti jako jsou. Máme teď tu jako runway připravenou a budeme se rozhodovat podle toho, co nám bude dávat v tu chvíli největší smysl. Mm-hmm. Ale Flash je teďkon každopádně láska, kterou jako neopustíme. Hele, a je to tak, že vlastně se z toho jako uživíte? A nebo musíte ještě to dotovat od investorů a sami někde fungovat, abyste vůbec jako mohli... Určitě dotujeme to i sami. My z vlastních kapes, to už říkal Lukáš a... To bylo předtím, jako my jsme, když jsme měli tu investici, tak tam to tak funguje v těch startupech, že dostanete investici, nastavíte si nějaký jako úplně, jako by jasno, jak měl, že jsem si dal prostě nulový, co potřebuji na měsíc a mohl jsem se tomu věnovat naplno, jo, ale aby se pokryly vaše náklady, ale teďka jdeme to tou, že to jako stavíme ze svých za svých de facto a plus teda jako samozřejmě na zboží od investora, ale úplně jako minimálně další peníze navíc. A dokud to není tak, že jsme schopni jako udělat ten break even, jak se říká, kde se to jako přelne do toho, že to můžete dělat úplně jako plně, že pokryje veškerý ty náklady, měsíční příjem můj, měsíční příjem Honzy, měsíční příjem dalších lidí, tak to prostě budeme takhle mít. Mm-hmm. Takže chodíš normálně ještě někam do práce? Jo, mám part-time, mám to s klukama dohodnutý, vycházím tam hodně vstříc v rámci flexibility, protože pro Flash je to taky hodně schůzek, zařizování všeho, komunikace s Čínou, takže mám tam jako hodně jako pozitivní přístup v tom letom a Honza k tomu jako profesně ližuje, takže to tak je v tuhle chvíli, než se to přehoupne do toho, kdy můžeme fungovat. A máte jako nějaký časový horizont, kdyby to k tomu mohlo dojít? Tak záleží na aktuální jako vývoji situace. Už třeba letos bychom my teď jako už v rámci jako projekce finanční, tak my bychom teoreticky, když bychom si brali z toho peníze, tak nějak jako vyžijeme, ale to my nechceme, my ty peníze v tom necháváme a vracíme to zpátky, aby to mohlo růst a fungovat dál, že jo? Když je to, takže to je právě o tom, no, let's tom. Ještě jako tohle mi přijde, protože už se tomu vlastně věnujete přes 3 roky, 4 roky? Čtyři roky. Protože dost často k nám chodí sportovci, kteří chtějí začít podnikat a myslí si, že do půl roku jim to začne generovat příjem. To si myslí asi většina lidí a rozhodně to tak není. Když člověk něco chce budovat, tak je to jako ve sportu a trvá to prostě dlouho. Musí do toho dát srdce, sílu a všechno. A pak ho to odmění. A já věřím, že možná nějaký takový jako i jsou podnikání, kde to nastavíte a nějak jako vás to začne ale nebude, živit a funguje to. Ale nebudujete žádnou hodnotu, no. No, nějakou dlouhodobou přidanou hodnotu. Jasně. A nebo třeba jo, jako věřím, že jo, ale my jsme si zrovna vybrali jako tady to industry, který je teďka prostě takhle, no.
Já si myslím, že v jakýkoliv podnikání jako trvá, než se vybuduje hodnota, protože tam vždycky objevíte něco nového, musíte se s tím nějak zžít, musíte to vyzkoušet, že jo? Musíte tak, to jako a ověřit. A učit se po té cestě a když tam chcete být jako jiní dneska na tom trhu, mm-hmm. ten trh je dneska hodně, hodně přesycený. Soupeříme dneska proti jako Číně, která je silná jak v kapitálu, ve výrobě, ve všem. A to je jako neskutečně silný. My třeba i něco vymyslíme. My s Honzou jsme teďka dělali ty kola, třeba jo, takový příklad. A to jsou jako lidi, který tam znám osobně a já s nima spolupracuju, takže ještě jako díky tomu to je trošku lepší. Ale on prostě přišel, ten člověk, a my ještě než jsme ty kola uvedli na trh, tak on už měl kopii a už to prodával. On tam udělal o dvě díry míň, říkal, to není stejný, já jsem tam udělal o dvě díry míň. Jo, ale pak přijdou lidi a přijdou jako hejtři jako na nás, že my jsme zase vzali něco jako z Číny a prodáváme a kopírujeme. Jo, takže a dáváme jako tam snaží se to. S tou Čínou jako a vůbec dneska přesyceností trhu tou Čínou, tak je to jako docela náročný a právě vědět, no. S tím se musí počítat, no, že ty hejtři a všichni tyhle ty lidi jako přijdou a na to musí být taky člověk připravený a nenechat si do toho kecat. A jako stejně si jít za svým cílem, protože to funguje. Hele, a jak to snášíte, jako ty vnější, to no, ani není kritika, jako, to je... No, tak jako to jsou prostě výlevy lidí no. a člověk je musí jedním uchem vzít dovnitř, druhým ven, takže... A jde to? Ono jako se to dost jednoduše jako řekne, že jo? No, jako takhle, ono, my to třeba bychom byli schopni jako pojmout, ale pak když vám to jako reálně ovlivňuje třeba jako prodej, nebo mm-hmm. jako ten tu vaši... to, jak vystupuje to váš obraz na tom internetu, když vás ten člověk třeba hodně jako pomlouvá a tak je to, tak se nějak musí jako to řešit, nějak zasovat a je to nepříjemný, mě to bere vždycky jako hodně síly, hodně energie, ale nechci dávat těm lidem, takže, je to... jako, takže řekl bych, že se s tím učíme pracovat. Mm-hmm. No. A je to naprosto jako zbytečný, no, to je mínus akorát těch lidí, že vlastně nic nedělají, jenom sedějí za počítačem a jsou schopní někoho komentovat. Přitom by si mohli v klidu žít svůj vlastní život. Mm. Takže to je jejich smůla, že tomu oni věnují čas a prodělávají takhle. Přijde mi, že v Čechách jako prostě občas tady ty lidi jsou. Nevím, jak je to v zahraničí, ale nechci to specifikovat na Čechy, ale že Češi jsou v tom úplně jako extrémisti. Hele, a když byste měli něco... vzkázat nebo doporučit nebo dát nějaké jako tipy pro ty sportovce, který chtějí podnikat, chtějí si třeba z pohledu třeba jako Honzy, kde jako je vlastně profisportovec, tak co třeba jako by si ty sportovci měli vzít nebo začít dělat nebo vůbec se na to podívat, jako když třeba přemýšlí o tom, že by mě chtěli podnikat. Hmm. No, tak tam záleží, kolik jim ten jejich daný sport dává toho prostoru a času. A na základě toho se určitě zamyslet nad věcma, které by byly schopný jako uvést nějakým způsobem do pohybu a ideálně se spojit s nějakým svým nejbližším přítelem a dohodnout nějaký jako čas, že si ho budou dělit, no, na tom, nebo takhle prostě ten podobný styl, jako máme my s Lukášem. A nevím, no, tohle to bylo jako určitě z té mý stránky, jako takhle, jo. A já jsem za to Lukášovi hrozně vděčnej, že mě vlastně k sobě vůbec vzal a že jsem přínosem. Takže jako takhle, ale jinak asi vyloženě nějaký jako návod nemám, protože každý je jiný a každý je v úplně jiný situaci, takže bych tady nerad říkal nějakou nepravdu. To návod určitě neexistuje, že jo. A i se rozhodnout jako co mu třeba vyhovuje, no, jakože třeba jako to podnikání pro někoho je právě super, já věřím, že spoustu sportovců to může mít, že právě je schopný dát něco navíc než normální lidi, proto, nebo nechci říkat normální lidi a sportovci, to ne, ale jo, jako ty sportovci jsou něčím většinou specifický, že už jako dělají to svý a dávají tomu něco navíc, protože když chcete v nějakém sportu něco někde být a tak musíte dávat něco navíc.
tak jako to podnikání je v tom dobrý, že tam, když dáte něco navíc, tak adekvátně za to můžete být jako hodnocení, když to celé se vám podaří postavit. Ale někomu třeba může vyhovovat, jako jít radši do toho zaměstnaneckého poměru. No. To je úplně v pohodě. Asi. Jasně, to je každýho volba. To si myslím, že ale za mě já furt věřím, že to stojí za to, no, i když je to prostě občas náročné. To jsem se právě chtěla zeptat, že jestli i ty zkušenosti, které máte, tak jako jestli vlastně si jako nikdy neříkáte, tyjo, nebylo by mi líp někde v té práci. Ne. Ale jako samozřejmě člověka to může taky potopit totálně, jo. Ale o tom to je, aby kolem sebe měl ty lidi, kteří ho podrží nad tou vodou, protože, anebo i on sám byl dostatečně silný a věřil v to tak, že to prostě vydrží, protože, jak to říkám už od začátku, je potřeba jenom vydržet. Mm. I když je člověk prostě na dně, tak musí znova vstát a jít, ať už to je jakkoliv. Jo, já mám podobný názor, no, já si myslím, že jako úspěch je hlavně o tom vydržet, protože ono dřív nebo později se to naučíte stejně, že jo. To je to, co říkám já, dobrý, tak se nám teď něco nepovedlo, tak prostě to uděláme znovu a do té doby, než se to povede. Jasně, je to stejné, jako když si zlomíš špičku, vej. No. Tak jo, kluci, moc díky, že jste přišli, bylo to hodně inspirativní a teda klobouk dolů a držím palce, ať se vám daří to, co potřebujete. Děkujeme moc krát. Díky. Vážení posluchači, ještě neodcházejte. Chci vás požádat o malou laskavost. Pokud se vám naše rozhovory a témata líbí a máte okolo sebe lidi, které by to mohlo zajímat, nazdílejte tuto nebo další epizody svým přátelům. Dejte like a zajistěte si pravidelný odběr tohoto podcastu. Máte nápad na zlepšení? Nebo byste chtěli v příští epizodě vidět někoho, kdo vás zajímá a inspiruje? Napište nám na e-mail hanka@sportapodnikani.cz. Mějte se krásně a nezapomeňte, že sport a podnikání patří k sobě.